Takže nazdárek u dalšího dnešního odpoledního videa, jako první se podíváme na nejnovější příspěvek, storíčko naší Adély. Jak vypadají jedny z největších lidských zrůd v naší republice? Pořádně se na ně podívejte a zapamatujte si jejich obličeje i jména. Jako nějak je neznám. Slečna Mercedes Ingrišová a Vladimír... Mercedes! Slav Trejbal. Podle všeho k smrti utírali malýho nevinného jezevčíka. Jaj, hajzlové. Proč? No doma čural, protože ho asi nikdo nevenčuje. Počkej. Oni utírali psa, protože doma čural, protože ho nevenčili. Tohle to sdílí Adéla, která sama nevenčí rikouška a rikoušek chčije a sere všude po bytě. Tohle sdílí Adéla, která se o rikouška tolikrát špatně starala a špatně se k němu chovala. Adélo, prober se ty dilino jedna. Však to je video o tobě. Občas ho skopali tak, že nemohlo ani chodit. Ok, jakoby Adéla jakoby ho nekoupala nějak silně nebo takhle, ale taky jsem viděl, jak ho několikrát udeřila a podobně. Jo. Takže Adélo, jako jak ty se opovažuješ sdílet tohleto video, kdy sama rikouška minimálně zanedbáváš a nestaráš se o něj, ty vole, ty megero jedna. Evidentně se v tom těhleti dva mladí krásní lidé doslova libovali. Podle informací pan Trejbal týral a utíral i zvířata svých bývalých přítelkyň. Jsem absolutně fascinovaná krutostí těhle dvou mladých lidí. S pejskem se priházelo o zeď, kopalo se do něj a to speciálně, když udělal loužičku. A to tak. Reálně, Melonkové, takovým lidem bych dal hnedka trest smrti, nebo bych jim, kámo, dal nějaký trest, aby zažili to, co oni sami dělali, ty vole. Takže se nemohla ani hýbat a ani chodit. A z tohohle utrpení bylo tohle nebožátko vysvobozený tím, že ho podle svědků těhleti dva přivázali za špagát na kliku od balkónu, kde se uškrtil a potom asi dva dny ležel mrtvý v igelitový tašce na balkóně. A tohle jakoby bude nepotrestáno? Tohle jim jakože projde? No tak to nemyslíte vážně, ty vole. Tento pan Trejbal potom vyhrožuje všem lidem, sousedům a rodině, která si dovolí se proti tomhle týrání ozvat. Tak aby... Ty šmejde jeden, vole, já si na to posvítím, pane Prýbale, vole, Priebanče, vole, neboj se, kamaráde. Melonkové, pokud máte jakékoliv informace o tomhle tom krásném páru, jakékoliv prostě věci, které mi můžete poslat, hned mi to pošlete do e-mailu, který naleznete v popisku videa, podívám se na to, jak říkám, já jsem o těchto dvou životě neslyšel. Ale tohle je opravdu totálně nechutný. Samozřejmě Adéla nic takhle extrémního neudělala, ale jak říkám, sama, že jo, morče, králík podobně, takže já vůbec nevím, jak se Adéla opovažuje sdílet tohleto video, kdy sama ty vole rikoušek chčije doma, protože ho nevenčí, vole, to mi jako hlava moc nebere. Každopádně jdeme dál. Aktuálně jsem koukal chvilku na stream dvou raperů Crown Unity a teda zítra by měl bej ten stream a dneska, nebo taky zítra, nevím, jakože původně to mělo být, že o sobotu, pak to nějak odložili na zítra, nebo já nevím, takže zítra pravděpodobně stream Adély a novej hudební videoklip, nevím teda, v kolik to vyjde, nebo takhle, ale jak bylo to vyjde, tak samozřejmě logicky hnedka vám udělám reakci a budu vás nějak informovat, jo? Nikde? No jakože, aktuálně tady asi jakože nic novýho neuslyšíme, jo, ale nevadí, podíváme se tady na sérii zpátky do minulosti, na videa, streamy, které vám vyrazí dech. Dneska jdeme na stream, následující, to znamená, let's go, 12.4. Viděl jsem dobře. Neviděl jsi. To je fake, ne? Zajímavé. Jak ta Adéla čumí zase? Já no, děkuji. Děkuju všem. Děkuju všem. Pojďte rychle. Já budu slušný člověk, nebudu nadávat. Já budu slušný člověk, říká Adéla, ty vole. Starosto, děkuju za ručičku. Maťko, děkuju, děkuji. Maťko, děkuju. Pojďte lidi, to bude tak tak. Děkuju za potlesk. Honem, dělejte. Děkuju. Prosím, honem, děkuju za srdce.
klíče, to s tím zamkem. Jo, hezky. Jo, vyhráli jsme. Vyhráli jsme. Já jsem ještě doma, no. Děkuju, lidi, mám vás rád. Mhm, to určitě. Já jsem ještě doma. To jsou mi tady návštěvy. A za 2 hodiny jedu. Tak tohle bylo těsný, no. Abdu, vítej. Čauky, Abdu. Děkuji za kopni, že máš follow. Beri, děkuji za tu hvězdičku odběru. Vycházející hvězda číslo 7, děkuji. 89 za týden, děkuji. Děkuji. Šikovná žebračka. Za 2 hodiny, tak dlouho jedeš do práce. Jedu jenom chvilku. Lidi z Prahy to naštěstí nemá tak daleko, veď? Uh-huh. A kdybych byla v České lípě, tak to má daleko. Ale dík, do České lípě se vrátím. Pátou jedu a 17:30 tam jsem. Uh-huh. Děkuji za sečet prstů, děkuji za TikToky. Či Lucie, no a... Jsi strašně zvědavá, tak se zajímá, no. Jako víš co, když tady lidi můžou psát, tak aspoň vypíšete, tak tím líp. On asi bude zastará. No jo, no. Nikdo nejsme mladý věčně. Díky, Aďo. Díky, Aďo, ale pošli nějaký dražší dárek. Štěpánku, děkuji, Ane, tobě taky děkuji. Děkuji, všichni budeme. To je prostě práce, ne, vole, jenom. Děkuji, vole. Dělá nějaký make-up, řasenku, ty vole, a vydělává prachy, kámo, to je dobrá šichta. Přesně. Adelko, děkuji za TikToky, moc děkuji. 88, děkuji. To ráda. Pojďme do toho 20, žertíčku, prosím. To co máte v plánu na víkend mimo fotbalu? Hele, to ještě nevíme. Máš kolečenského přítele. Káťo, musím. Já myslím, že si chci užít s Adelkou volný víkend, no, po dlouhý době zas. Mhm. Děkuju, Káťo, to těší, co píšeš. Ouster, děkuju za lízátko. Co vy, holky, co máte v plánu na víkend? Leniska, děkuji za těch čoky. Ježiš, Pavlína Bár, ahoj. Děkuji za ružičku, kočko. Děkuju. Já se dodělám vlastně, až to dělat. Dě máš to parádní, vole. Opravdu povedený. Díde. Úplná celebrita. Cože je polmáčinka? Cože? Já ještě úplně ani nevím, taky budu s přítelem, konečně volný víkend, bude mít oba. No a to se hlavně musíte učit, že máte oba dva volný víkend. Třeba bude hezky, jak byste někam mohli vyjet, někam na výlet. Abdu, děkuji a vítej tady. No kafičko má. Nějaký výlet má být hezkého čeho. Tak víš co, 14:40, takže Adela přehluko stávala, takže samozřejmě kafíčko na probrání, to je základ. Půjdem na pivko, jo, tak to se máte, no, se bude hezky, no. My jsme taky mohli někam jet, když bude hezky. Ano, z jednoho pěti. To s 80, děkuji za zmrzliny, děkuji. Adelko, děkuji za čínku. Lenko, děkuji, Leničko. Jaj. Nerče, děkuju. Ale Akáto, ty když v Praze, že ale jo, dá se mnou občas. Jo, tak to je fajn, se občas také dát. Zas prostě, proč si kamo loupé tu hubu? Proč si kamo loupé ten red, vole? Dokáže mi to někdo vysvětlit? Ty bydlíš u náplavky někde, Káťo. Klárko, děkuju. No, spíš pálím jen já. Jo, takhle. A jemu to nevadí, jo? Jakoby pálíš jen ty.
Kafíčko nám ještě. 86. Děkuju. Hlavně jsem nespal na tom sluníčku, víš jak. Nevadí, tak to je fajn. Jo, jo, bydlím v Praze. A kde, Káťo? Znáš Prahu 2, Káti? Ježíš, děkuju za srdce na dlaní. Znáš Prahu 2. Tak jsme se poznali, tak má smů. Děti zatím nemáme, tak co? No, jasný, no. Děkuji za apíl. Rápavce se bude, když je teplo, hezky. Káťo, Kateřino, jako tak se domluvíme nikdy, ne? A jako plánujete děti, jo, Luci? Kateřina, tak se mi domluvíme. Jo, nesmím se moc spálit. Nemu zase jak nudle dopadnu. Janina, mamina, děkuji. Zlatý stíny, holky. Ano, Luci, přesně, vypnuli. Já jsem fakt zvědavej na ten výsledek toho make-upu, jak Adela bude vypadat, tyhle. Fakt se na to počkám. Je to inovace jeden druhém, přesně tak. Zlatý stíny se mi moc líbej. Bublinko. Děkuji, Sandro, děkuji, děkuji. Jako dneska takovej nudnej stream celkem, no. Nevybral jsem úplně dobrý, ale prostě byl to následující, takže... Ježíš, děkuju za zmrzku. Chci jít postupně, no. Abych náhodou něco nepřeskočil. Sandruško, děkuju moc. Sandruško, ty chodíš i k výšce, veď? Já vím, že Sandruška chodí i k výšce. Jo, i ke mně. Ke všem, vole, chodí. Tak chodí ke všem asi. Klasicky, přebíhá, jak se jí to hodí. Teď Sandruško. Děkuji za Sandrušky. Koukej na to. A za lajky. Petulko, děkuji za koral, děkuji. Je, děkuji za parfém. Tady úplně, a jak to, že já nemám korál? Tohle ten odřičku, holky. Musíme ho dohnat. Jinak sorry, jakoby ten zvuk je takový horší, ta Adeli, protože že jo, to je nahrávané, jakoby ukulá se na streamu a Adela tam jako na okýnku, víš co? Kdyby to nahrávali u Adeli na streamu, tak ten zvuk je jako lepší, no. Děkuji, děkuji. Je to, jak to je. Lavr, děkuji za ružičky. Okay. Trošku to přeskočím. Říkáte, holky, já si myslím, že ty zlatý stíny jsou topovka. Úplně nejlepší, Áďo. Vykino čau! Napište do komentáře, jak se vám líbí zlaté stíny, vole. Jako, moc to nejde ani vidět, podle mě. Ty vole. Děkuji. O, trošku. Vykinko čau. Čau, kočko, jak se máš? Pekačenka, děkuji. Vy jste splně rychlo změní svůj, ježiš, děkuju vám, lásky. Ještě ne. Evo, děkuji mi už, jo. Děkuji, ah, jo, Evo, ano. Miminko, tak mám tady oblečení jak holčičí, tak kočičí. Tyjo, tak to je pecka, to si od tebe pak vezmu to oblečení, protože já bych chtěla splnit přání Honzovi. No. On se chlapečka, takže bych o to přání chtěla splnit. Chlapečka. Děkuji za jeřába, Janina, mamina, děkuji. Ježiš, vítej, ty chodíš kverče na jak FCB, že jo? Ty chodíš kverče na okýnko, že jo? Tak, chodíš děkuji, děkuji za gamepad. Poteš, 20 sekund budou dvojnásobné body. Natála, děkuji za TikTok. Jo, děkuji, no, pak si přešti, co se ti psala, já si myslím, že bys to měla udělat. Jinak ty to stáhne sebou ke dnu a dopadne špatně, Vicky, no. My ti s Honzou radíme dobře. Co? Děkuji za... Adela někomu radí, vole? Kdy sama? Je totálně v hajzlu, vole. Třeba za TikToky. To je nejtipnější, ne? Že prostě ona sama někomu radí, ty vole. A když někdo někdy radil jí a říkal třeba Adelo, myslím to s tebou dobře, měla by si tohleto nebo tamhleto, tak ona vždycky, nebudeš mi říkat, co mám dělat. Nebudeš mi rozkazovat. To je můj život. Vypadni. Víš, jakože sama tady poroučí, ale sama si něco poradit nenechá nikdy. Děkuji. Tak se nech od nás poradit. My to jste... Ty, o tebe, no, ty. Myslíme dobře. Mm-hmm. Děkuju, Emelie, máš polohu. Děkuji, zahřela vám. Ale jinak to musíte vyzkoušet polohy, jak udělat chlapečka. No. Asi jo, no. Zkusíme, zkusíme. Já bych mu chtěla splnit ten sen, aby měl syna, že jo? Mm-hmm. A hlavně v Pepku, v Kiku, HM-ku, New Yorku, koupím jako oblečení na chlapečka. To jde koupit, no, dokonce v obchodě, pravda, pravda. Menší, anebo existuje taky... Děkuji, děkuji lidi. Existuje ten... Proč Adela zjistila, že jde koupit oblečení na chlapečka?
No tak já nevím. Čím, že jo? Naším taky. Mika, taky na Šín. Taky, Áďo, taky. Všude to je normálně, v každém obchodě. Tyjo. Vidíte, kolik má on za panenek? Takže není slavnej. To je. Nejsem slavnej. Jo. Celebrita, vole. Holky, co máte odběr u Honzy? Děkuji. Napište, že chcete, abych vysílal častěji Honza. I vole oficiál. Děkuji, máš follow. Uchylačko! Tyhle, dobrý den, uchylačko, vítejte. Děkuju moc, uchylačko. Anka, děkuji za vše. Jo, jo, budu oblečit, já toho mám hodně. Já právě nevím, jestli by holka nebo chlapeček, když se nám to povede. No. Já jsem přemýšlela, že i vyzkouším to, co mi poradila mé kámoška, co má holčičku, Káju malou. Nějaký, jakoby, prášky na otěhotnění, že vyzkouším a co si koupím doktor. Napište do komentáře, jestli máte, jestli máte zkušenosti. Maxovi? Děkuji, děkuji za sledovačky. To jakože bez předpisu? Jakože normálně jako to? Jaký doplněk stravy? Nebo co? Děkuji, děkuji. Tady taky to už mi Honza taky říkal několikrát. Já nesmím řešit ty debily na TikToku, nesmím se stresovat a ono se to povede. Hodně štěstí. Já odřeším to, toho Amira odřeším. A když ho řešit nebudu řešit bývalýho, tak se nám to povede. Děkuji za sledování. Těšíme se. Ale je to tak, jak říkám, no? Je to tak. Adelka nikdy nelže, vždycky říká pravdu. Nějaký vitamíny a nestresovat se. Ale já co mám Honzu, já si myslím, že se nestresu, takže... Honza má na mě vliv jak táta, prostě. Já jsem jaký Honzera. Má vliv jako táta. Ej, bez prdela, to říkám úplně po každý, jo? Adela se chová ke všem partnerům stejně prostě. Už mi zlepšil psychiku, jsem v pořádku, jo? Pak se rozejdou a že jsem s ním vůbec byla, prostě to bylo to nejhorší moje životní rozhodnutí. Víš to, úplně vždycky to říkám, vždycky. A teďka aktuálně to bude úplně to stejný, úplně stejná pohádka, říkám já. Musel by mě mít asi v jednom roku. Už nepotřebuji psychiatra, psychologa, už jsem prostě změněná, zlepšená, už to prostě v pohodě. Má na mě superovej vliv, prostě všechno, jo? Když mě 30, budeme 30 no. Ne, -2. Radíme! Ježi, si to radíme! Jo, děkuji, děkuji. Já to mám radíme! A jinak holky, zejte vyjde asi článek v Express.cz, co jsem dával, tak si to pak můžete přečíst. Od nás obou, kdyby nám dával stejné otázky. Takže se máte na co těší, bude to hezký. Jo. Těšíme se. Oni o nás nechtějí psát špatně. Ježiš, jako z papírovýho Jiřána, já mám přemýšlím, že se nepůjdu osobně, aby přestali ty keci. Dělat rozhovor na ten žlutý gauč do extra. A žlutý gauč? Hlavně nechoď na bílej gauč. To je trošku jakoby jiný podcast, trošku jiný rozhovor. Přemýšlím, protože extra pro mě něco právě zařizuje pro Honzu, že jo? A za to bych měla jít za ním, s nima na rozhovor. Já půjdu taky jim tam něco říct. Však ona na extra pořád nadávala, ne? V té době jakoby s nima byla za dobře? Můžeš klidně se mnou, lásko. V té době je chválila. Ty se proč jako mi doprovod, já tam sama nejdu. Která ani nevím, kde je extra sídlí v Praze. Máš mobilné adresu prostě, ona vždycky kámo. Já bych tam šla, ale já nevím kudy. Já bych se ztratila, já bych to nenašla. Adelo, máš mobil a tam je aplikace, ty vole, navigace, kde zadáš mapy, vole, adresu a najde ti to, kudy máš jít, kudy máš jet. A ona vždycky, já nemůžu tam prostě jít, to já zpátky netrefím domů, ty vole, jako WTF prostě, tak čeho máš ten mobil, ty vole, na TikTok? Ty no, holky, že to teče po tváři, to musím rychle to. Čuklová malé, děkuji za TikTok. Lubili, děkuji za srdce prsty. Honzu, jestli mě slyšíte, mám že žádný. Ale víte co, podívejte se na Honzu, on nějak prostě vypadá, on je fakt prostě feša. Tak já na něho prostě žádný, tak se tam faninkám Honzy omlouvám. Jsem. Adelo, kdyby vypadal jako kus hovna, stejně na něj bude žárlit, jo? Holky, napište tam, že je fešák u Honzy. Lucinko, že je fešák. Lucinka, ona hrte, že je fešák. Dano, děkuji. Brnko, taky. No vidíme, no, jak dlouho to vydrží Adelce s panem Robinem. Vicky, no fakt, my to s Honzou myslíme dobře, udělej to, jak jsme ti to napsali. Budeš mít klid i s přítelkyní. Vicky, děkuji. Vicky, navítej tady u mě. Jo, ty jí máš u sebe. Jo, jo. Ale že to s ní myslíme dobře. Jo, to je jasně, že to s ní myslíme dobře. Stáhne tě ke dnu jako mě. Vicky, no vítej zpátky.
Ty chodíš ke mně a Honzovi dohromady, ne? Tady bude skákat, tvůj posílat, aby to udělal zajímavější. A hlavně vidíš, děkuji, se Hezko. Že můj Honza aspoň fakt chodí do práce. Či Guga. Děkuji, pojďte, ještě 6 lidí. Už jenom 5 lidí. Radíme, děkuji, že jsi tady, my jsme bývalí kamarádi. Eva, děkuji. Z Baručka, jak tam byly ty streamy přece. Jenom... Z Baručka, to je vlastně pravda, že Adela začínala původně streamovat už tehda, nevím, 5 roků zpátky nebo navíce na Baručku. 3 lidi, už jenom 2 lidi. A co říkáš, tam začala i kariéra vlastně, jo. Hezky, máme to. To je škoda, no, že vlastně jakoby nejsou žádné záznamy, že? Z toho Baručka, z těch streamů. To mě fakt zajímalo, ty vole, já to už se fakt podíval. A to asi neexistuje, no. Žádné důkazy a materiály k tomu, no. Děkuji, děkuji. Ale teďko jsem koupila tepku. A jestli mi to přijde dobrý, já se to možná dneska koupím, uvidím. Mně se tam hrozně líbí, tam mají MTV mikinu, MTV, chápeš, televize. Pojďte, to říká víc bodů, musíme dát ta délku. Já bych chtěla na to 25 sekund. Ale přítel to asi neví, ale já jsem mu zabavila jednu mikinu. No, 30 sekund, tu červenou. Jo, ano, si ví, protože když přítel není doma, tak ho musí mít nějak u sebe, ne? On jí měl jako bez posteli, ale já jsem jí sebrala. Pojďte, 60 sekund. Já vám to řeknu upřímně, Honza vám to potvrdí. Pes zabavil Honzovi šortky. Jo. Pes? Protože pes je tak závislý na tom Honzovi. Luby, děkuji. Ale já si myslím, že tady to tričko tam mají. Ale asi on nekoupí, to jsem... Děkuji za parfém. Moc se zval i Honza, když jsem to říkala, jsem ho koupila v dětském tohleto tričko. To je z dětskýho. Dětské oddělení. Ten Yoda se jmenuje, ne? Nebo jak se... Jmenuje? Yoda, jak to řekla, Yoda. Yoda ne. Yoda. Je to Yoda ne? Ne, to je ten ne. Grogu. Yoda ne. Ale je to Yoda, ne? Já vám říkám, Adela je tak prohaný člověk, prostě ona několikrát tvrdila, že prostě má ráda, že ho toho Yodu, že má ráda Star Wars, tyvo, já vám říkám, že v životě neviděla ani jeden díl žádného filmu ani seriálu, kámo, ani jeden, vole, podle mě. Sandruško, navštívíš i Honzíka vedle, prosím, děkuji. Nepotřebuji. Co? Tady to se jinak nedáme. Ale to koupila prostě, no bo viděla, že to jako by letí, že jo, na Instagramu, že to je nějaký trend aktuálně, že jo, tak to koupila, jinak jako si myslím, že vůbec netuší. Telefoně, tak chodí kníže. Já vím, už u mě byla taky. Jo. Luke, děkuji. Promiň. Děkuji, Luby, za srdce, co jste ročila. Ostravský občas. Pojďte mi dostat na top 20, prosím. Děkuji za srdce, Latko, máš pode mě follow. A Nix Rose se připojila. Tak jo. Ne, tam by také co občas posíla. Kamarádka. A tak to je to, že já tvoje faninky neznám. Romane, děkuji za srdce v prstu. Jo, Romane, můžete něco poprosit? Dáš follow to Honzíkovi, prosím, tam je partner. Děkuju. Čauko, kukauko. Pamatuješ, Romane, jak jsme jeli ty streamy na Bado? Škoda, že už to nedá streamovat. Radíme! A tam ještě byla s Romanem Romániusem v té době. Tady nevím. Okay, děkuji. Jestli budeš radíme teda vedle přítel, vydáš mu follow, prosím, děkuju. Okay. Jaký dveře mi dali follow, nebo to je, jo, to je nevěsta. A víte, co se mi líbí, to se... Já jsem tvoje faninka, to je sleduje, hezký. To určitě sleduje i Honza. Nix, děkuji. To, oni milou celebritám auta, kluci z myčky, ty jsou super. Kluci z myčky ráda sleduju. To je fajn, mi jako faninku. Tak hezký. Máš žádný na tu faninku? Ne, to se bude vdávat. Že by Adelo umyli tvoje auto a udělali tě v dalším díle. Aha. A může jít rozhovor. Za družičku? Já nevím. A může jít za družičku? No jak tam mám samý ludky skoro v fotběch, tak jaká teď. Ale může jít za družičku? Já nemám kamošku, může jít za družičku? Teď to myslím upřímně jako. 470. Já se jedná prdná, já nemám kamošku fakt. Nebo takhle nechci kecat, mám kámošku jeho kolegyni práci, jo? Žádný Clash of the Sun nebude, lidi, přestaňte mi psát. Já bych tě ani nepustila se s někým drát, lásko. Yeah. Jo, myslím, že jo, no. Říkám, ty si tady Lucy Juice, pak tady Lucie, já už nevím jaká, takže tak. Káťo, ty budeš být svatbu, Káťo Musilová. Radím, a děkuji. A můžeme zpříteli na tvoji svatbu. Já mám hezký šaty někde. Zaha, Sovsk, děkuji. Káťo, můžeme jít na tvoji svatbu.
Přítel si koupí nějaký hezký oblek. Přítel si hezky slavnostně něco koupí, opravdu na tvoji svatbu, Káťo. Lucinka 01, děkuji za dvě pandy. Káťi, a já ti pohlídám miminko na svatbě. Miminko pohlídáš, ty jo, vole. Já jsem dělala 4 roky v soukromý školce. Uklízečku. Děkuji. Teďka se co posvědčí. Jako reálně, Gábo, dali byste na hlídání Adele svoje děcko? Děkuji. Viktor je taky... Káťo, musím jít zpřítela tvojí svatbu. Já jsem na svatbě ještě nebyla. Co? To není o tom, že ona někoho pozve, ale Adela, kámo, prosí, aby byla pozvaná, prostě, prosím, můžu na tvoji svatbu. Jaj, ty. Děkuji, prochana, zamilujte první drak, máš follow. Radím, děkuji. To je vtipný. Sofokysl, taky, děkuji. Jo. To je dobře, děkuji. Máš tam follow. Radíme moc, děkuju. Honza je správný chlap, radíme. No. Jo, doufám, že na svatbě už bude prcek chodit. Na to si s ním budu tam hrát a pohlídám ti ho. Já teď už jsem dělala soukromý školce. I jsem dokonce u jedný maminky hlídala doma. Luci, ty jsi zase spálená, když se tlemíš. Šigulka. Moc nechod na to sluníčko. Třeba. Ne, to se furt směje, tak to je jasný. Říkám, že? No ti ho? Říká. Tesa, děkuji. Ty bude prečet nebo co? Ona ho má ještě bříšku, to miminko, jestli se jí ptáš kolik je malýmu. Prvná, ona ho má děkuji. Ještě bříšku, ona bude rodit v září. Kátě bude rodit v září, ona to miminko ještě nemá na světě. Mhm. Ale až bude, Iveta, tak ho pohlídáš. Děkuji. Děkuju, Lubí. Ty se tak jmenuješ, že jsi holčina Lubí. To je, není holčičí jméno Lubí, ne? Já nevím. Lubí. Holky vám se líbí, jak se líčím, ne? Že mi tady posíláte dárky. Lenko, děkuji. Děkuju za lízatka australský ovčiak. Děkuju. A ty, hele, ty máš tak jenom přezdívku. A nebo máš toho psa fakt doma? A tam nevím, vypadá australský ovčák. Ano, taky mám hapčiči, no. Australský ovčák. Ode mě, ne? Ano, on to rádí, no. Jo, protože on furt smrká, tak aby nemusel. Práce. 420 na kašel. Je, tak on říkám, že budeš porod stejně rychlý jako já. Taky bych chtěla být pak rychlej porod, jenže já budu se hrát, aby ne. Adela chce mít rychlej porod, no tak... Jaj... A přítel mi hlavně musí nakoupit potom do porodnice hodně sladkostí. Tam budu žehat sladkosti. Tak to máš jako naplánovaný úplně, do posledního puntíku, tyjo, to je vtipný. A kafe mi tam asi zakážu, takže mám popíči, nebo mám svůj porodnici kafe. Mám popíči od kafe. Jsi za číslo 6, děkuji za apel. Klasik donese do porodnice Starbucky. Já říkám, ty můj make-up, bo to slavný je. Nech, já se z toho zblázním. Holky, jdu si se na čestý kalhoty. To nový triko. Je v hajzlu. Lásko, přineseš mi, no nepřineseš, to nemá cenu. A zas prostě, přineseš mi, proč si to nepřinese sama? Já rodila 13 minut. Jenom! Já chci mohla rodit jenom 13 minut, to chci taky. Já chci to chci taky. Taky pak rodit 13 minut, to nehodiny. Holky, když tak klidně se můžete pojít s Honzou, jestli tam Honza bude nakoukávat. Já si musím vyndat nový obleček. Děkuji obleči. Za TikTok. Jaj. To je degiška. Moje panenky jsou Honzy. No takhle není. Parada. To je taky, že jsi Pepka. Já mám všechno z Pepka, takže co chcete, Pepkoky. Kluci jsou rychlí, no. Tak to chci kluka, jestli se dá rodit rychle. To chci kluka. Jako jak jsem říkal, že ten stream je nudnej, tak opravdu se to už pořádně rozjelo, ty vole. Papečka, teda. Malýho Honzíka. Tak kluci vyprdnou pěkně. Děkuji, Luci, za parfém. Pojďte porazit Honzu. Věnuji parfaninku číslo 1, potím 420. Ale klidně něco vymyslím, pak vám dám vědět. Děkuju za kočilu!
Děkuji za koblihu. Hlavně pohyb v těhotenství je důležitý, jakože musím furt 55. chodit. Místo za týden. Ano, jo, nesmíš furt sedět na prdeli u TikToku. Myslíš, jako, že musím chodit furt na procházky, jo? No tak to se s Honzou uchodíme na procházky v těhotenství. To se uchodíme. Však Adela nevyleze z baráku ani, vole. A tak on co by to nevadí, on má procházky rád víc. Jo, jo. Její procházka je ty vole 3 minuty s Rikouškem. Takže tak. Čím víc se hýbeš, tím lepší porod. Aha. Děkuju za rady do budoucna, toho si vážím. Tak to bude v chodě chodit, to nebude ani sedět. No, není pravda, jedna švagrová rodila kluka 4 dny. Cože? Cože? Druhá švagrová... To 4 dny v kuse? 6 hodin. No to já chcípnu normálně. Zlato to já nedám. A tak... To nedáš, no asi. Císařák je jiný, víš co, než normál. Děkuju za motýly! To je jako speciální. Německý ovčák. Ale taky on jsou císařáky rychlejší podle mýho. Jo, to je fofer. Ale zase ženská chcípá s tou jizbou. Chcípá na jizbu, no. Je, ta relativa, já to zbožňuju, kámo, ty staré videa, koukej na to ještě jedno, poslouchej. Klejší podle mýho. Okay. Ale zase pak ženská chcípá s tou jizbou. Chcípá s tou jizbou. Holky, máte, měla se tady některá císařák, vydávají se stehy po tý jizbě, já stehy nedám. Ale Luci, vy... Já nedám stehy. Depisuješ na IG. Jakoby jo, já jsem viděl, že jsi mi tam něco psala, ještě jsem neodepsal, no. Ta Adela, kámo, to je fakt, vole, generátor vtipných věcí, ty vole. To prostě nevymyslíš. A jako počkej s tím, když mi něco napíše, že to vidí Adelka, takže... Já se asi napíšu s nějakým klukem, co vidíte. Takže tak. Asi si popíšu s nějakým klukem. A před Adelko nic se tém, takže všechno ukazuju. Lupi, děkuji. Víš, to jakože nevtipnější, tak by není žádná show. Chápeš? Ona se takhle chová normálně. Ona tomu, co říká, věří prostě, chápeš? To není jako by to říká ze srandy. Ona reálně o tom, co říká, je přesvědčená, že to tak prostě je. Pojď tak, kluci. Ještě mi něco hezkého. To mě nevadí, že to ví. Když já vím, máš přítele, tak mě přece nebudeš psát nějaký... Ale mě musí dát si sebe. Děkuji, Luci. Protože já mám tady kost, kterou drží 2 kovy a mám operovaný srdce, já jsem měla srdeční vadu. Ano, Aďo, víme, víme. Mě musí dát císaře na to. 2 kovy, sběrná. Srdce. Já nemůžu rodit normálně. Škoda, nesplnili jsme cíl, nevadí. A zás, dodívej se. Tohle jí říkal nějaký doktor, s kterým to konzultovala, se kterým se o tom radila, nebo to jakože nějaká její dedukce. Nějaký prostě její výmysl, jako víš co? To mě zajímalo. Normálně nemůžu, víš co? Nevím právě. Já splnil své výzvu, děkuju. A děkuju tyho 678. žebtičku. To je pecka. Mě za chvilku doženeš. Ehe. Luci, děkuji za parfém. Natálko, děkuju za srdce s péčem. Děkuju na ty máš polou. O takhle žádost osledování. Mhm. Jsi si dostal vědeček. Kdo? Ty? Já jsem to neviděla. Hmm? Já si mám krv, děkuju, kdo ho dělal? Australský ovčák. Děkuju. Děkuju. Co mi dá? Pes jí tam posílá dárky. Máme. Koukám, ale já si mám krk. Bojte lidi, pojďme to zkusit dát tohle. To je jenom 1000 bodů, to by se mohli dát. Luce, děkuji za pandu. Já chci taky žádost o sledování. Ale já chci ti dělat sledování, co furt má to píče. Jo, to je normálně s ní. Beru, ty už máš sledování. Martino, děkuji za TikTok. Lidi, já nejsem sprostý člověk, ale ona se po mně sledování. Já nejsem sprostý člověk, prej. A co tam ona hobá? Filip, no, to je posílání. Ahoj, vítej tady. Mati, děkuji, máš ode mě polo. Děkuji za korunku. Holky, posvěte, co taky Honzovi, ne? Jo, děkuji za TikToky, děkuji. Chudák Honza tak málo bodů. Že mi ho líto normálně. Jo. Děkuji za srdce v prstu, máš ode mě polo. Na tajno se smíju. Máš. Na tajnáka se smíju. Natálie, děkuji za TikTok. Ježiš, ty děkuji za náš odběr.
Já jsem dneska nedostal ani jeden. 47 odběratelů, cože? Natálie, děkuji za čičo. Takže oni jsem to zaplatil odběr taky kvůli hejtování, zlato. Jo, už u mě taky. Luci, děkuji, rožičky, děkuji za tiktoky, Natálie. Lucínka, děkuji za svou slinu, Katko, za tiktoky. Zaplatila to dobře, no. Ale holky, děkuji, děkuji. Co rozumíte tiktoku, my to s přítelem nechápeme. No. Jdou nám ty prachy z těch odběrů nebo ne? No jasně ti jdou, ne, kam by šli? Podle mě ti to jde do těch diamantů, no. Ne přímo peníze, ale diamanty. To nevím. Nepřičítám vůbec. Děkuji. Tohle nedáme, to škoda. A tě pak jenom myslím, že proč? Jako do žádostí o zprávy. No. Děkuji a gratulujem vítězům. Děkujem. Už třikrát, jo. Tak to ne. Tak to jdeme. Jeden bomby, holky. Bombíky. Mám půjčený od přítele. Jo, počítám s tím, že se to může stát, že to po roce skončí. Čiže? To je zajímavý. Nebojíš se, že ti Honza ublíží, když si šle takhle ze vztahu do vztahu? Ale nebudu říkat, že se nebojím, že to po roce zase neskončí. Jasně, že mám z toho strach. Nebo strach, mám z toho obrovitánský strach. Hmm. Jo, počítám s tím, že se to může stát, že to po roce skončí. A kdyby to po roce skončilo, tak bych mu to asi v životě neodpustila, no. To je vtipný, ne? Kam ona 5 minut zpátky prostě mluví o tom, jak jste prostě s ním děcko, všechno, a teďka říká, no, počítám s tím, že to třeba může trvat jenom rok, ten vztah. Takhle to říkám, no. Tak já nevím, vole. Takže jako ano, obavy tam jsou a velké. Mhm. Nikoletka, děkuji. A obavy se nakonec potvrdily. A upřímně jako zůstat potom jako svobodná máma s tím dítětem, to asi by fakt fajn bylo, protože bych to nedala. Hmm. To bych fakt sama s tím dětskem nedala, tyjo. Hmm. Jako neříkám, že bych se jako máma snažila, jo, ale bylo by to... Ale prostě by ho radši vypustila do lesa, nebo dala do dětáku, chápu. Těžký, kdyby to dítě nemělo otce, víš co? Vím. Takže tak. Vlastně Adela taky neměla tátu, že jo? Děkuji, Lentínka, za kojo, děkuji. Jsi osoba, která nedokáže být sama, bohužel jsem. Konečně to přiznává, ty vole, konečně to přiznává, ano, opravdu je tomu tak, Adela nikdy nemůže být sama, jo? Nemůže, a to nedává. Já jsem s Davidem byla, no kvůli tomu, abych nebyla sama, já jsem byla... Říkám, no. Ani nemilovala, víš co? Jaaaaaak. Lentínka, protože vás jste úrovni. Já jsem Davida vůbec nemilovala, já jsem s ním byla, abych nebyla sama, že jo? Jaaaaaak. Brutální přiznání, říkám, kdybych tyhle ty videa teďka neviděl s váma, ty vole, tak vůbec o těchhle těch informací nevím, jakoby. Protože v té době on zase známku neměl, že jo? A byli tam akorát uchyláci, co mě zvali na hotel, jo? Tak sorry, jako co já jsem. Tak vyděláš si prachy, ne? Luby, děkuji za pandu. Nejsem žádná děvka, jako takže to. Aha, nejsi? Aha. A mě, já... Děkuji za motýly. Já to řeknu upřímně, já nesnáším nevěru a neodpouštím nevěru. A nevěra je pro mě, i když on flirtuje s tou holkou po zprávách. Což on za nedělá, takže velký plus. Prej, což on za nedělá, protože mu pravidelně kontroluje mobil. On se tady baví jenom s faninkama. Chápu. To mi říkám, že když otěhotním, že mě opustí, že budu s tím dítětem sama, to neříkám. No. Stát se to může, že bude bez táty to dítě. No. Ale říkám, bylo by to hodně těžký, vím, jak to mají svobodný mámy těžký, ale já bych se o to dítě postarala jako. Zvládla by to, jo. Kdyby to dítě jednou chtělo vyhledat tátu. Já mu v tom bránit. Já mu v tom bránit nebudu. Mhm. Takže tak. Že tak? Počkej. Ty chtěl se na... A tak se bych pro Honzu neudělala, že jo? Takže... Tohle je jakoby ten výsledný make-up. No nevím teda, ty vole, za mě žádnej fascinující výsledek nevidím. Já vám všem moc děkuji. Děkuji, že jste tady byli. Luci, děkuji za pandu, děkuji. Moc vám tady... Děkuji mým fanouškům, kteří mi tady píšou, že jsem koupili odběr, moc si to váží. Zkuste vám s ním povídat. Přítelem, je to takový prostě hezký, no.
Děkuji, že za dárečky, váže to. Děkuji, že máme tady, je to neuvěřitelné číslo. 48 odběratelů, je to fakt super. Dneska si, a co mě hodně hlavně překvapilo, to je Ty pičo. Ty vole. Děkuji za 49. odběratele, Týnko, děkuji. Jo, vážím si toho, děkuji moc a večer se uvidíme, papa. Takže, Milonko, vidíme se někdy, pravděpodobně na dnešní stream, uvidím, jak to budu stíhat, každopádně, pokud by to bylo tak kolem 6. hodiny, klasicky plus minus, takže vidíme se na streamu, případně ráno u dalšího videa. Díky za pozornost, čusík.